Celkem 39 hlasů v 65 členem zastupitelstvu. Tolik by jich mohla mít nová pražská koalice, kterou by rádi utvořili Piráti s Občanskou iniciativou Praha sobě a s uskupením Spojené síly pro Prahu. My teď jednáme primárně o programu, tam se nám podaří nacházet shodu v drtivé většině těch projednávaných bodů a myslím si, že to, co zůstává jako body, na kterých se zatím neshodneme, určitě nebude nějak blokující. Strany se shodují například na opravě Libeňského mostu. Podle lídra koalice Spojené síly pro Prahu Jiřího Pospíšila je vyjednávání o nové pražské koalici na dobré cestě. Já osobně jsem optimistický. Během týdne se podařilo domluvit celou řadu kapitol budoucího programového prohlášení městské rady. U některých témat máme ještě určité nejasnosti, ale mám pocit, že v příštím týdnu nalezneme kompromisy pro určitá sporná témata. Já myslím, že ty problémy jsou primárně ve formulační rovině a myslím si, že opravdu tam to bude chtít ještě druhé kolo, kde se setkáme a dáme dohromady ten text té konkrétní koaliční smlouvy a já si opravdu nemyslím, že tam narazíme na nějaké zásadní problémy. Vítězná ODS by tak v Praze mohla opět usednout do opozičních lavic. Dnes je jenom ironie osudu, že ti, kteří blokovali okruh, ti, kteří blokovali řadu dopravních staveb, jsou dnes ti, kteří říkají, že jsou nositeli té změny. Čili my, pokud bychom byli v opozičních lavicích, tak samozřejmě takovou změnu budeme velmi bedlivě hlídat a dělat maximum pro to, aby jsme se toho dočkali. Občanští demokraté po svém vítězství vyzvali k vyjednávání Spojené síly pro Prahu a iniciativu Praha sobě. Její lídr Jan Čižinský ale z ODS jednat odmítl. Teď se domluvá koalice, takže probíhají koaliční schůzky. A my přece se nebudeme scházet s někým, s kterým koalici vylučujeme. V případě, že se strany domluví, ale zůstává stále otázkou, kdo se stane primátorem hlavního města. Nejčastěji je skloňováno jméno Zdeňka Hřiba, lídra kandidátky České pirátské strany. Natálie Forsterová, Televize Praha.